Jak se vám zatím líbí na olympiádě dětí a mládeže? No tak jako zatím je to dobré, tak máme první den, nebo vlastně druhý. A máme vyhraný jeden zápas, jeden prohraný, ale myslím si, že zatím dobré. Já si města tady užívám, atmosféra je skvělá a jsem rád, že přijeli nějací fanoušci ze Slezského kraje. Co to pro vás znamená být na olympiádě dětí a mládeže? Tak. Pro mě to jakože znamená další zkušenosti, jelikož vím, že tu jsou jakože hráči, kteří jsou fakt dobří a jako je to pro mě ta zkušenost. Tak pro mě to taky velká zkušenost a taky víme, že tady se dívá na to většina házenkářů, takže když se nám bude dařit, tak může příští rok jít do repre. Jak se vám včera líbilo to zahájení? Bylo to jakože celkově zajímavé, jak to bylo i na té vodě. A jakože i ty osobnosti, co to prováděly, a líbilo se mi to. Mně se taky líbilo, akorát byla škoda, že jsme našli na pódium všichni, ale všem chápeme, že není na těch místech. A jaký je váš házenkářský sen? Kam se třeba dostat, nebo cíl? Můj cíl je se asi dostat do Polska, do Kielce. A tam nějak jako zůstat, ale ne, jestli mi to vyjde, no. Tak moje určitě do repre a případně nějaký klub, tak Kiel nebo Barcelona.